Dobrý večer, vážení diváci televize Barandov. Je úterý, krátce před devátou, takže je čas na duel, do kterého jsem si pozval ryze opoziční politiky. A důvod je prostý. Do ruky se mi dostalo první v úvozovkách vysvědčení vlády, které ji hodnotí z toho pohledu, jak si poradila tedy s tou krizí okolo koronaviru. A rovnou vám můžu říci, že podle veřejnosti si vysloužila dva mínus. Takže Slovy klasika, no nebyl to úplný propadák, ale prostor ke zlepšení by tam byl. A přesně o tom zlepšování bych dneska rád mluvil s mými dnešními hosty, od kterých nečekám ale jenom spontánní kritiku, protože jsou opoziční politici, ale také návrhy řešení toho, jak by to šlo udělat jinak, lépe a ne snad to, co se stalo, ale to, co se má stát, tak, abychom se vrátili tam, kde jsme byli v životní úrovni v ekonomické výkonnosti, v společenském životě, no prostě ve všem, o co jsme teď dva měsíce přišli. Zda ho mají, to uvidíme. Teď už ale pojďme společně přivítat mé dnešní hosty. Jako prvního tady vítám Ondřeje Benešíka, místopředsedu KDU ČSL a předsedu výboru pro evropské záležitosti. Dobrý večer, pane místopředsedo. Dobrý večer. A vedle něj sedí další místo předseda hnutí SPD Radim Fiala, který je zároveň předsedou hospodářského výboru. Dobrý večer, pane předsedo. Dobrý večer. Já moc děkuji za to, že jste přijali pozvání a jsem rád, my jsme tady poprvé po dvou měsících bez roušek. Sedíme se od sebe dva metry, takže diváci budou vidět konečně i vaše tváře a případné třeba grimasy po usmání nebo vzteku a podobně. Ale pane místopředsedo. První otázka, tu jsem naznačil. Vysvědčení vlády dva minus. Jak byste to vy, když tohle školskou matematikou budeme uvažovat, rozdělil? Zdravotní následky, ekonomické důsledky, krize, sociální, společenské, jak chcete? Když jsme u té školské terminologie, tak si myslím, že jsme v pololetí. To znamená, ještě to celkové vysvědčení nemůžeme mít. Myslím si, že ten celkový obrázek a to hodnocení vlády bude možné, získat, až poté, co se začneme potýkat ze skutečnými dopady, těmi ekonomickými dopady, které určitě tato koronavirová pandemie přinese. Co bych vládě nejvíce vytknul, tak je chaotické vysvětlování informování, které bohužel v určité míře přetrvává do dneška. A myslím si, že zejména díky obcím a krajům se podařilo Některé věci komunikovat lépe, protože ty jsou právě v té první linii. I zejména například díky, díky zdravotnickým zařízením, které opravdu v té nelehké situaci byly schopny velmi často ty informace podávat právě systematičtěji a cíleněji. Víte, ono se tak říká, když někdo měl s prominutím Binec, pokojíčku jako malý kluk, tak nemá na pracovním stole v dospělém věku zrovna pořádek. A mě ty opatření, může ta kritika být třeba laciná, když budeme hovořit o různých hloupostech, rouškách na koupalištích a složitých uh, pravidlech nebo nakupování seniorů, kdy ještě minulý týden uh, jsme slyšeli, že se naopak rozšíří ty doby pro nakupování seniorů na víkend, pak se to zrušilo úplně. A to samozřejmě už je asi trošičku uh, laciné, ale stejnou logikou. Když je takový čurbes v těch opatřeních, máme věřit vládě, že ví, co dělá v oblasti ekonomické, možná hloupý oslý můstek. No, já jako opoziční politik jí moc nevěřím. Myslím si, že je to poměrně jedna velká improvizace a tady si myslím, že by měla být větší koordinace i s opozicí. My jsme toho byli svědky v poslanecké sněmovně několikrát, kdy sice formálně se vláda sešla s opozicí, vyslechla si její návrhy, které byly velmi dobře míněné. A myslím si, že konkrétně KDU ČSL se nesnažilo získávat laciné body. My jsme si byli vědomi té složité situace a nechtěli jsme házet vládě klacky pod nohy, ale ten výsledek byl takový, že jsme přišli s návrhem a vláda ho odmítla a za 14 dní s tím úplně samým návrhem přišla. Takže to si myslím, že rozhodně nepřispívá ani k dobrým vztahům mezi opozicí a koalicí, ale také to nepřispívá právě k té systematické informovanosti a předvídatelnosti, pokud prostě lidé na základě, řekněme, takovýchto věcí žijí v nejistotě, tak se potom velmi těžko plánuje. Já byl je v detailu, než dostane slovo pan předseda Fiala. V té ekonomické oblasti konkrétně, co byste nejvíce vyčítal vládě teď? V té ekonomické oblasti, protože tu zdravotní nebo to smírnění té křivky nakažených, to jsme zvládli poměrně úspěšně. Ten ekonomické dopady ty teď nastávají, ty teď vidíme každým dnem. Co nefunguje? Nebo nebude fungovat, protože spousta věcí se plánuje a když už něco nefunguje, tak většinou bývá docela pozdě to zjišťovat. No určitě to byla pomalost, té pomoci, konkrétní pomoci. Potom velká selektivnost, nebudu používám cizí slova, ale prostě otevřeli se například hobby markety a knihkupectví zůstala zavřená. Jo, to, já jsem v tom neviděl a myslím si, že celá řada spolupčanů žádnou logiku. Takže to jsou dva takové momenty. Druhá věc, a dneska to zaznívá na sněmovně a bude to určitě zaznívat delší dobu, tak je například rozpor mezi tvrzením vlády, že je potřeba veřejných investic aby se rozhýbala i podnikatelská sféra. A, a to je pravda, k tomu se hlásíme, ale na druhou stranu vláda bere městům, obcím a krajům peníze na ty veřejné investice. To, to... Takže v tom je naprostý rozpor. Hmm. Pane předsedo, jak jsem říkal, vy jste předsedo hospodářského výboru, tak začněme podrobností, na kterou se vás zeptám a potom celkové obecné téma, které, jakou známku byste vystavil vládě. Víte, co mě trápí v, těch, v té oblasti ekonomické? To, že vláda největší část peněz nebo rezervovala na ty státní záruky, to má být až 900 miliard korun. Jinými slovy, pomůže u komerčních bank žadatelům o úvěr, že se jim zaručí zhruba za 30 toho úvěru. A já mám obavu, že to prostě nebude fungovat, že banky teď nebudou chtít půjčovat peníze, protože to 70 riziko je příliš veliké. A v podstatě všechny oblasti ekonomiky a průmyslu jsou těžce zasažené. To znamená, banky logicky se chovají opatrně k někomu, kdo je v těžké situaci. Ano. Jsou to dvě věci, abych to rozdělil, abych jenom nekritizoval vládu, tak mi dovolte říct několik věd jenom k, těm, k té zdravotní krizi a k tomu koronaviru. My jsme jako hnutí SPD vládu podpořili, protože ty opatření možná mohly přijít do nějaký den dřív, ale v podstatě byla správná. A myslím si, že Česká republika jako na to doplatila ze všech evropských zemí, možná i na světě téměř nejméně, máme nejméně nakažených, nejméně nejmenší smrtnost a podobně. Takže tam vládu můžu pochválit, ale co se týče té ekonomické části, na kterou se ptáte, tak mám, když to řeknu velmi diplomaticky, velké pochyby o tom, co vláda dělá. A já si myslím, že výsledek toho, co vláda dělá, bohužel bude vidět až například po prázdninách na podzim. A já jsem přesvědčen o tom, že ty kroky by mohly být ještě lepší. Teď k tomu, co jste se. Ptal. Je několik věcí, kde je to přímá podpora. To znamená, že si firmy mohou požádat o nějakou podporu na zaměstnanost a podobně. To jsou ty programy ministerstva. To jsou ty programy. Já jsem, já jsem přesvědčen, že my jsme úplně popletení z toho systému, jakým způsobem fungují eurodotace, přerozdělování, regulace. Každý podnikatel musí vyplnit několik formulářů, poslat, počkat, až je tam někdo zadministruje, schválí, potom mu pošlou zpátky smlouvu, on musí podepsat smlouvu. A já mám bohužel spoustu indicí, že tito lidé, kteří tak učinili v březnu, tak ještě nemají ani korunu z některých těch programů. Takže tam si myslím, že ta vláda velmi pochybila a dá se to napravit úplně jednoduše. Tak jak například vláda chce sledovat, kdo co prodal pomocí EET, tak je daleko jednodušší mu dát paušální dáň, nemusí nikdo kontrolovat nic sledovat. Stejně tak v té ekonomice přece bylo daleko jednodušší. Největším problémem těch firm bude cash flow, to znamená likvidita, to znamená dostatek finančních prostředků, aby se nedostávali do platebních neschopností. A to se dalo přece udělat dvěmi způsoby. Kdy, když my jsme už navrhovali v březnu, aby těm firmám zůstaly sociální odvody a za zaměstnance, a to vláda vlastně chce procesovat až teď jenom do nějakých 50 zaměstnanců, přece. Ano, to my je nemůžeme. návrh, že ano, na a my nemůžeme. se odpustí ano. sociální ano. odvody firmám. To se mělo státě. stát v březnu, hmm. ale mělo se to stát pro všechny firmy, protože přece. Ten, kdo má dva zaměstnance, tak má těch, tak má těch sociál, toho sociálního pojištění daleko míň, jak ten, kdo jich má 50 ale má nebo 100. problém, protože sice ten větší <hýk> ano. podnikatel tedy dluží státu, případně by měl odvést více peněz, Přesně na tak. které nemá, ale ten drobný podnikatel ano. má sice menší tak. množství peněz, ale odvést státu, ale ten problém má úplně stejný. A ta, a ta záchrana společnosti by měla být prostě napříč. Jo? To znamená, že ten, kdo má dva, tak, tak se mu odpustí menší sociální pojištění, a ten, kdo jich má víc, tak zase hmm. potřebuje víc peněz. To je jedna část. A druhá část, kde si myslím, že by peníze mohly zůstat v těch společnostech a v ekonomice, které by mohly použít, je platba DPH, a to se myslím shodneme, platba DPH ze skutečně zaplacených faktur. Hmm. To znamená, že stát nebude odčerpávat finanční prostředky těm firmám, kde prostě nemusí, kde jim je může ponechat, a je to věc, která se běžně v Evropské unii používá. Hmm. Já bych možná ještě doplnil jeden příklad. Je to právě, řekněme, velká komplikovanost té pomoci, řekněme, příspěvek na nájemné. To je prostě další taková věc, kdy vláda skutečně bombasticky vyhlásila, že pokud se nájemce a nájemník dohodnou, že přispěje poměrně významně. Ty podmínky jsou ale tak komplikované. To mám ze své hlavy. Já v takové situaci nejsem, ale mám podměty od podnikatelů, že vlastně je to velmi těžce dosažitelné. Takže sice no verbálně... Princip, jak to tam je? Ono to je, když pronajímatel sleví 30% ano, z nájmu tak vláda a nájemce potom, zaplatí 20%, tak vláda do, 50, ano, doplatí 50%. Ano. A co je na tom špatně? Je to tak? Já já jsem mluvil s podnikateli, kteří říkají, že to je tak administrativně komplikované, že vlastně ta vláda tu no. lačku zvedla tak daleko, že na to téměř nikdo Po pri, Princip dobrý provedení. To, to, jsem, to jsem chtěl říct, ale prostě rozhodně uh, mediální výstupy a, teď, a titulky teď, byly skvělé pro vládu. Teď to ale... velké téma pro vás pro oba. Já když se dívám, uh, co vláda říká, že má udělat, tak oni říkají, my se z toho musíme proinvestovat. A populisticky říká: Ano, nemůžeme škrtat, nemůžeme se proškrtávat z toho, což je asi v pořádku. Musíme se z toho proinvestovat. A mě by teď zajímala principiální odpověď. Stát říká, nebo vláda říká, že bude investovat do svého. To znamená, zase slyšíme, že se budou stavět silnice, dálnice, opravovat budovy a tak dále. A tím tedy druhotně do té ekonomiky se pustí peníze těm stavebním firmám. A když jsem se tady ptal ministrů, tak říká, no to je dobře, protože pak ty zaměstnanci stavebních firm budou utrácet peníze a tím se dostanou ty peníze do oběhu. A ta druhá teorie říká, ne, ta vláda musí neinvestovat do svého, ale pustit peníze do ekonomiky těm podnikatelům. Jinými slovy, nikoli v investice do svého, ale investice do cizího. Inými slovy, plošné, plošné, podpoření cash flow a likvidity v ekonomice. A tady mi přijde, že vláda trošku tápe. Mám předseda Fiala to nazval jasně DPH, což asi je teoreticky správná věc, odpuštění sociálních odvodů, to jsou všechno kroky, které pomaličku se začínají vynořovat. A to je to puštění peněz do ekonomiky, ale přesto mně to přijde takové na půl cesty pomalé Hm, tak Takovéhle téma jsem vymyslel. Hm. Já si myslím, že vláda má dělat obojí. Samozřejmě vláda v první řadě se musí starat, nebo vláda, řekněme veřejný sektor, se musí starat o svůj majetek. A je pravda, že ten veřejný majetek neopraví, nevybuduje z vlastních zdrojů, ale, no to myslím, ano, myslím, ale vláda vypnula ekonomiku zdroji. a teď tedy se nemůže tvářit, že ji jenom jako zapneme a ono se to samozpraví. Ne? Tom, tak. uh, Takže, uh, uh, ale ta pomoc i, řekněme, podnikatelským subjektům musí být cílená, protože prostě jsou věci, které stát, neudělá sám a takových věcí je strašně moc a na to navazuje například to téma které dneska rezonuje poslaneckou sněmovnou což je vlastně krácení daňových výnosů místy no ale krajů které jsou hýbatele těch místních ekonomik a oni Ale vnímáte to správně? to správně, že jde o obrovské posilování role státu. A to je právě přesně tak. A to si myslím to si myslím, že není v pořádku. Já já odpovím na tu vaši otázku. Já jsem přesvědčen o tom, že A i B je správně. To znamená dávat peníze do ekonomiky, podnikatelským subjektům, ale dávat ho i na investice. Vláda sice říká, že by, že, by, že ho dá, že dá, samozřejmě, že bude podporovat investice, ale ty investice jsou pořád stejné. Tak, jak byly ve státním rozpočtu, nezvedly se ani o miliardu, jsou pořád stejné a spíš mám obavu, že vláda se chová jako chytrá horákyně. Snaží se někde něco dát, ale dá velmi málo. Řekněme si, že skutečná čísla hovoří o tom, že vláda slibovala bilion, 200 miliard, ale v té ekonomice je jenom zlomek, možná ani ne jedno procento z těch peněz. A vy já jste jsem se ptal na to, ty... počítala, tam se můžeme zatím bavit o částce zhruba 40 miliard korun, tak a, jak a, jsem tedy spočet si přes prsty ano. rozpočty těch různých programů covid a COVID 2 no. Já se bojím, že je to velmi špatně, protože ta ekonomika potřebuje nutně pomoc. Ten stát, ty peníze se nikde nestratí, ten stát to ustojí. Ale ty firmy ne. A jestliže ty firmy se dostanou do problému, ty společnosti, tak kdo bude příští rok té České republice platit daně? Teď každá země žije právě z daňových výnosů. Podpory v nezaměstnanosti, přesně a podobně. Tak. Takže je důchody. To, přesně tak, to jsou, přesně, to jsou prostě propojené věci a uh, na to není jednoduchá odpověď. Ale myslím si, že uh, skutečně ta podpora musí být cílená a nesmí se. Nesmí se prostě podřizovat marketingu toho či onoho. A mám ten dojem, že spousta věcí, bohužel v České republice, bohužel i od některých vládních činitelů, se dělá na efekt, protože zrovna teď je to populární. Ale za dva měsíce, za půl roku se může ukázat, že to nebylo prozíravé. A tady si myslím, protože jsme v bezprecedentní situaci, aby vláda daleko více spolupracovala i s opozicí, protože opravdu si nemyslím, že. Ta krize, která nás čeká, no, ty ekonomické těžkosti, odezní během tohoto volebního období za rok a půl. Mimo jiné, v březnu tady začínal používat takovou teorii provazu se dvěma konci, že na jednu stranu vláda chce, a teď to není jenom bezbřeha, Kritika vlády. Teď tady hovoříme naprosto otevřeně, protože jsme opravdu bezprecedentní situaci, která může ovlivnit nejen naše životy, ale možná i životy našich dětí. Myslím v negativním slova smyslu. No, k Zpět té teorii provazu o dvou koncích. Na jedné straně vláda říká, musíme držet pohromadě. A teď já říkám závorka, no možná si to představují tak, že všichni s náma budou souhlasit. Tak. A, na druhé straně, a na druhé straně toho provazu je opozice, která říká, no jo, ale ona s náma vláda moc nemluví. To není jako dohoda, to je tako, jako buď s námi souhlasíte, nebo jste špatná opozice. A teď kde je pravda teď? Fakt se to neděje, fakt ne, s námi jste, Ne, vy jste to popsal naprosto správně, ano. Prostě mám ten dojem, že v některých otázkách a poměrně zásadních si vláda představuje koncenzus tak, že opozice přistoupí na jejich názor, že to je ten kompromis. No a... tak jsme chlapi, upřímně z domova to dost často známe, takovýhle druh kompromisu. Dokážen... Ale, ale v politice by, v politice by to mělo Fungovat jinak. A já znovu opakuji, my jako KDU ČSL jsme byli velmi odpovědní, velmi jsme šetřili kritikou a pokud už jsme kritizovali, tak ne lacině, ale opravdu něco, kde se skutečně stala chyba. Buď se stala a nebyla napravena, anebo jsme tušili tu chybu. To znamená, my jsme se nesnažili získávat laciné body, ale pokud tady skutečně máme dostat Českou republiku opět do kondice a to bude trvat roky, to nebude na měsíce, tak přece tady musí být jasný plán, který prostě pojede podle nějaké linie. Hmm. A ten plán musí být za horizont jednoho volebního období, které nám za rok a půl končí. Ten Takže plán ta vláda nemá dodnes. Tak, no to je to, na co jsem se chtěl zeptat, protože když se hovoří třeba o, já nevím, důchodové reformě, tak všichni chápou, že to je věc, která má fungovat desítky let. Bez nějakých velkých uh, změn. Viděli jsme tady jeden nepovedený pokus, druhý třetí pili co se pak zrušilo. Zjistili, zjistil se, že to byla hloupost. Uh, a takovéhle důležité věci by skutečně se měly dohodnout napříč politickým spektrem, aby měly nějakou platnost přes příští volby, protože volby jsou uh, příští rok, to znamená, uh, bude nová politická reprezentace. Uh, a opravdu ta tak není? Opravdu vláda teď ne, ne, nemá nějaký pětiletý plán, šestiletý plán? Opravdu to ne, ne jsem přesvědčen, že takový... se o tom nemluví vůbec? Ne, o... nemluví se o tom, takový plán neexistuje. Já, já z toho mám takový pocit, že vláda prostě řeší každodenní starosti a trable, to, co, to, co na ně vypadne jakoby ze skříně v rámci toho koronaviru, ekonomických těžkostí a podobně. A jsou rádi, že, že aspoň nějak částečně pořeší ty věci, které zrovna dneska hoří. A zítra vstanou, půjdou do práce a budou hasit to, co bude hořet zítra. Tohle, Takže tohle bohužel je to bez konceptu. K, učebnice krizového managementu, ale pro řízení státu to asi není úplně op optimální věc. Já si myslím, že skutečně vláda řeší spíše ten mikromanagement, který nepřísluh. A neřeší uh, tu situaci globálně. Já to mohu říct ze svého ranku. Uh, nějaká koordinace v rámci Evropské unie, kdy máme jednotný trh, uh, zejména na začátku, prostě absolutně nebyla. Uh, já bydlím ve Strání, stráně Strání na Moravskoslovenském pomezí. Uh, dělal jsem tam starostu. Za obcí uh, máme uh, hraniční přechod a vlastně naše místní část května je doslova a dopismené srostená uh, z místní části moravského lieskového šance. Uh, ta koordinace mezi českou a slovenskou stranou byla nulová. A teď si představte, že jenom já uvádím jako příklad té špatné komunikace a té nekoordinace, kdy máte lidi, kteří byli naprosto každodenně zvyklí chodit přes tu hranici, ale ne z plezíru. Oni například tam mají nemovitost, oni se na ní dívají pár stovek metrů, oni tam mají příbuzné, tatínka, maminku, o kterého se starali a, a, a staží se starat, protože prostě už má nějaký věc zdravotní problémy. A oni se nemohli navštívit, oni prostě tady to ze dne na den skončilo. Teď to je se a... slovenským jak? Teď jsem slyšel, že tam můžeme na 48 od středy. hodin od, střed, od středy, tedy ano. 48 hodin bez, bez testu. Bez testu. Já, mluvím, já mluvím o situaci, která byla ještě možná před 14 Jenom, dny. Můžete mi to vysvětlit? Já možná nejsem úplně vzdělán, ale jaký je rozdíl 48 hodin a, a 3 dny nebo 4 dny? Uh, já já, já nerozumím, ne proč 48 hodin na Slovensku můžeme... Jelikož, ne, já se ptám, teď já, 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 já to fakt nevím. Jelikož nejsem lékař, tak já předpokládám, že tady ten termín, ta lhůta, byla prodiskutována s odborníky a potom, potom vláda prostě přišla s takovýmto návrhem, který realizuje. To bych si myslel, kdyby byl třeba v Rakousku nebo v Německu. Ale protože jako poslanec parlamentu České republiky zažívám tady ty nelogičnosti už třetí měsíc, tak si prostě myslím, že někdo točil ruletou a vypadly dva dny Je to, ne, ne, konkrétně já ale... to já to taky nevím samozřejmě, ale dovolte mi několik slov ještě k tomu, co řekl kolega Benešík. Evropská unie podle mého názoru a říkají to politici mnoha zemí světa mnoha zemí Evropy v této v této koronavirové krizi úplně zklamala v podstatě, kdyby nebylo národních států, kteří dělali důslednou kontrolu na vlastních hranicích, tak, tak, by, tak, tak by tak by to řešení bylo daleko, daleko problematičnější a ani dnes Evropská unie stejně jako mnoho národních států nemá žádný plán, jak by s tou koronavirovou krizi krizi bojovala. Chci ještě říct jednu věc, že no, někdo řekne, že Evropská unie nám dává peníze na to, abychom na to, abychom zvládli tu koronavirovou krizi, ale jsou to fondy, které Česká republika měla dostat a jenom se Změnil změnilo účel. jméno uhum. účel a, a řekli, že, že místo toho, aby by to šlo na infrastrukturu nebo ne, já nevím přesně na co, ale, ale změnili to na to, že to půjde na, na uh, zlepšení ekonomiky jednotlivých. Myslím, že bylo v tom programu COVID-2, tam se to jenom nějak přepsalo a zjistilo se, že tam není ani. Praha. Uh, já, já bych ani. ale, aby přece uh, selhala teda Evropská unie. Ono se hovořilo o tom, že um, zdravotnictví jaksi v rámci pravomocí národních států a že v tom Evropská unie více dělat nemohla, uh, že to ani jakoby nešlo a že finanční prostředky se nějak připravují, ale pan předseda má pravdu, že to. Zatím trošku takové nečitelné. Slyšel jsem, že tedy Evropská unie organizuje vývoj vakcí vakcíny, bude, bude financovat vývoj vakcíny, by mělo být několik miliard eur. A takhle, když poskládáme jednotlivé zprávy, které jak jaksi vychází, tak to zase tak strašně nevypadá. Ale je pravda, že to vzednutí proti Evropské unii nebo určitá skepse, nebo jak to nazvat, tady je. Tak to je taková, řekněme, vlastnost některých politiků a členských států, že nacionalizují úspěchy a bruselizují neúspěchy. Prostě všechno špatné přichází z Evropské unie a, a česká vláda začíná Nacionalizují se úspěchy a bruselizují ano, se neúspěchy. To je krásný termín. Prostě Evropská unie jako celek, instituce Evropské unie v oblasti zdravotnictví mají minimální, téměř žádné pra Pravomoce. Mají možnost koordinovat, pokud jim to ty členské státy dovolí a mají možnost informovat a, a sdílet informace mezi členskými státy, pokud ty informace od těch členských státech dostanou. Takže říkat, že Evropská unie jako celek selhala, je podle mého názoru nesprávné. Určitě selhaly vlády členských států, to stoprocentně, ale obviníme prostě já Nemohu souhlasit, já bych řekl, že třeba tady v těch opatřeních... Týkající se zdravotních věcí. Česká vláda neselhala. Já bych no, ale řekl, že nám velmi, velmi. pomohla. Teď, teď, já mluvím například teď, teď o. Teď já mám takovou otázku. Jo? Takovou otázku. Tak no, Já nemám, víte, moc rád to rozdělování zdravotnických rizik, ekonomických a dalších. Každé lékařské rozhodnutí nebo epidemiologické rozhodnutí má svoje důsledky. A I epidemiologové si samozřejmě ty důsledky uvědomují, pracují s nimi, že takové drastické opatření, jako jsme udělali, My má svoje ekonomické, sociální hmm. a tak dále důsledky. To si samozřejmě epidemiologové velmi dobře uvědomují a pravděpodobně zvážili ta zdravotní rizika jaksi jako důležitější nebo více nebezpečná než ta sociální ekonomická. Tomu bych docela jako to bych pochopil. A co mi možná trochu chybilo od Evropské unie a možná se mílim, nějaké věcné doporučení, jak ta epidemie bude probíhat a doporučení vládám, jak postupat. Když se podívám, Švédsko postupovalo naprosto jinak než Španělsko, Itálie, Česká republika. Ano, ta byla v té hardcore zóně, tedy tvrdých opatření. Švédsko rozvolňovalo, to nechalo tak jako být. Itálie se potýkala s problémy. Nějaká koordinace možná byla na místě, nebo jsem to nezachytil, nebo byla? Ano, ta koordinace byla na místě, ale tam je samozřejmě potřeba vůle a ochoty těch členských. Státu spolupracovat, protože tady uh, ty instituce Evropské unie, Evropská komise a tak dále, parlament, oni nemohou nic nařídit. Oni a Evropská, tuším, že. Já vím, ale to svě Světová zdravotnická organizace také ne. A přesto oni bylo docela slyšet, ale o Evropské unii teda moc ne. No, z mého pohledu spíš negativně. Otázka je, co se mediálně řekne, co se neřekne, ale uh, Evropská unie samozřejmě určitá doporučení dávala a pořád dává. Já dostávám pravidelně, možná jednou za týden, jednou za 14 dnů z našeho možná, stáleho možná zastoupení možná v médiích se... svodku, ano. kde, kde je, popsané prostě, je, je popsaná celá řada prostě opatření a záležitostí. Uh, od evropských institucí v boji v souvislosti s bojem proti, proti, pandemii. Ale znovu opakuji, prostě pokud na to nemáte pravomoci a pokud není ochota těch, kteří tu pravomoc mají sdílet a koordinovat, tak ta Evropská unie prostě nic neudělá. Vy, vy, jste, vy, jste, předsedou výboru pro evropské záležitosti a když se zeptám jednoduše, my si tady říkáme, že jsme premianti, že jsme to zvládli nejlépe, že jsme nejlepší a tak. To tady ovšem říkáme poměrně dlouho o všem možném. Tak teď zase jednou jsme nejlepší. No, on to říká Andrej Babiš. v tom, spíš, ale... Já, já nemám, konaviru, já úplně ale to, Evropská unie tuhle naši roli oceňuje, jako že jsme postupovali dobře, anebo. Otázka je, kdo je to Evropská unie. Že? O nějaký to prostě... odpovědný úředník, pravděpodobně komisař komisář... pro zdravotnictví. Já, nebo... já myslím, že jim je to jedno. Nebo to předsedkyně <laughs> Evropské komise někdo. To, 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 to vám opravdu neřeknu. Ono, my jsme ještě, nejsme, nejsme ještě, ještě, jsme to nepřekonali, ještě nejsme na konci, na, na, konci té krize, takže to vám opravdu nejsem schopen říct. Ale co se týče toho premiánství České republiky, tak já jsem tuším minulý vide, týden naposledy viděl tabulky. Počet nakažených na milion obyvatel. A tam si Česká republika tak dobře nest. Stojí. Čili no, to je, my, si tady, je my si tady opravdu částečně lžeme do kapsy, že jsme takový premianti. Od něco jiného je otázka je smrtnost, je otázka skutečných obětí, ale co se týče uh, nakaženosti na milion obyvatel, tak Rakousko, Německo jsou poměrně významně před námi hmm. a tam se roušky uh, nenosily, nebyly povinné. A víte, proč se v Německu nenosily povinně roušky? Ne. No, protože německá vláda jasně řekla, že ona není schopná těm lidem ty roušky zajistit. Tak je nemůže nutit k tomu, aby je nutili. To, tohle to samé říká to... italská vláda, která ano. říká, ne, pokud nejsme schopni uh, jaksi zabezpečit plnění povinnosti, no taky nemůžeme uložit. Tady hmm. my jsme si tou českou cestou si to ušili sami. My, no, jsme, my jsme tady s panem kolegou, jsme samozřejmě v rozporu ohledně Evropské unie, což není nic proti ničemu ale i když jsme oba dva z opozičních politických stran. Nicméně já zase to vidím tak, že Evropská unie jediné, co řekla, tak je, aby se co nejdřív otevřeli hranice mezi členskými státy, protože oni se budou snažit zabezpečit jako celý ten šengenský prostor proti lidem, který by přijížděli do, do Evropy. Já si ale myslím, že to je proto, že to škodí jejich politické evropské myšlence. My jsme naopak jiného názoru, že by jsme měli zajistit aby lidé chodili, děti do škol, lidé do práce, aby se všechno vracelo postupně k normálnímu životu, ale aby na hranicích zůstala důsledná kontrola, aby samozřejmě lidé jezdili tam a zpátky, ale aby aby zůstala důsledná kontrola, protože tím, se, tím, by se mohlo stát to, že právě sem spoustu lidí přinese, no. přinese tu nákazu. Například, aby lidé jezdili tam a zpátky, ale, ale měli, měli, měřila se teplota, měli prostě covid test a podobně. Aspoň do nějaké doby, než budeme vidět, že když se to navrací k normálu, že se ty čísla dramaticky nezvyšují. Pane předsedo, možná k věci přízemní, ale důsledkem těch opatření všech možných všech možných států, ne, nikoliv jenom českých, je dramatické zvyšování cen. Vy jste předsedo hospodářského výboru. Ono to možná v tom makroekonomickém uvažování nezní tak významně, ale když se podíváte na ceny ovoce, zeleniny, tak je to jako drastické. Kilo paprik skoro za 200 korun, jeden květák skoro za 100 korun. Já myslím, že tohle bude nabývat samozřejmě další a další důležitosti. My zajímal váš názor, jestli se tomu dá čelit a případě jak. A potom by mě zajímal váš názor na to, co teď v poslanecké sněmovně leží, že by byly řetězcům stanoveny nějaké kvóty českých potravin. Začalo by se 55% a stoupalo by to až k 80%. Aha. Je to... Uh... První se vyjádřím k té vaší otázce a potom k tomu návrhu, který je z části návrhem SPD v těch řetězcích. Ale jde o to, že v podstatě, jestliže společná zemědělská politika Evropské unie říká, že budeme dostávat dotační tituly, tedy peníze na pěstování řepky kukuřice, že to budeme spalovat v bioplinkách, že nebude mít téměř žádnou živočišnou výrobu a že budeme mít velmi, že budeme pěstovat velmi málo zeleniny a, a dalších a obilí například protože to budeme dovážet od někud. Tak je jasné, že v takové koronavirové krizi, kdy se de facto veškerý průmysl a s tím samozřejmě i hospodářství, zemědělství téměř zastavilo, se nám těch plodin, které my si tady nejsme schopni vypěstovat, bude nedostávat. A tím, jak my je přivážíme ze zahraničí, tak tím samozřejmě stoupá jejich cena, protože jich je méně a méně. Víte, promiňte, ty dvě otázky spolu souvisely, totiž jestli ty kvóty na české potraviny nebudou znamenat další zdražení. A já to vím, protože ne... logicky, víte, když teď vozíme zeleninu konkrétně zeleninu z klimaticky příznivých zemí, mm -hmm. jako je Španělsko, Itálie a podobně, kde tedy těch sklizní může být no. více a oni můžou i plánovat při, různ při výsevu, tak aby ta sklizeň tedy byla několikrát za rok. Tak si logicky říkám, u nás je ta sklizeň jednou, no tak se bude muset investovat obrovské peníze do třeba skladovacích prostor, abychom mohli mít tu brokolici nebo květák zmíněný třeba i v listopadu nebo v prosinci. A jestli to ve finále nebude znamenat další zdražení, protože lidé si mnohdy myslí, že když to bude české, že to bude levnější. Já mám jenom o tom určitou pochybnost. Uh, jasně, to říkají různí eurohujeři, že to bude znamenat zdražení. Já si to, já si to ne, nemyslím, že to bude znamenat zdražení, protože každá země by měla usilovat o nějakou potravinovou, alespoň částečnou sobě, soběstačnost. Když právě dojde k jakékoliv situaci, tak může čerpat z vlastních zásob. A druhá věc, kterou, proti které bojujeme, proč chceme, aby, aby české, české potraviny byly na, na půltech řetězců, je dvojí kvalita potravin. Všichni se dušovali, pan kolega to ví, například premiér Babiš, jak s tím zatočí paní Jourová. Nezatočilo se s ničím. Nezatočilo se s ničím a když já jsem seděl s jedním známým a řekl jsem, jestli se, se mnou dá kolu, tak on řekl, že si ji nedá, protože tady u nás tam máme kukuřičný sirup místo cukru. Takže, tak, tak, takže prostě je to, my chceme, yeah uh -huh. mít kvalitní potraviny, chceme, aby čeští občané měli kvalitní potraviny a jsem přesvědčen, že to žádné zdražení znamenat nebude. Pane místo předsedo, úplně stejné téma pro vás. Předpokládám, že si tady trochu budete notovat. Když jsem tady byl ve studiu s vaším předsedou Marianem Jurečkou, tak tento návrh, ty kvóty nebo jak to říci, ty limity, procentuální limity českých potravin obhajoval, ale úplně stejné téma v souvislosti s těmi cenami, které teď vidím. No, já se musím přiznat, že s panem předsedou Jurečkou tak úplně nesouhlasím v tomto. Myslím si, že ta myšlenka je správná. To, aby jsme podpořili naše zemědělství a zejména takzvané senzitivní komodity, které mají velmi významný pozitivní dopad na krajinotvorbu, jako je například ovoce, zelenina, ale například také pícniny, jako je, jako je podobně, které udrží vodu v krajině. Takže to jsou dvě spojené nádoby. Tak tuto myšlenku já podporuji, ale obávám se, že ten návrh, tak jak je napsaný, tak tomu výsledku nepovede a naopak si myslím, že hrozí, že hrozí, že ke zdražení může dojít. Samozřejmě mi hodně by záleželo na prováděcí výhlášce, protože takové ty úsměvné komentáře celé řady komentátorů o tom, jak budeme pěstovat banány a pomeranče, tam by byl seznám prostě Logicky komodit, nejde, že? které pro, ale... přesně tak, takže ale já jsem osobně k tomuto návrhu skeptický a uh, hledal bych tu pomoc českým produktům a českým zemědělcům jinde. To nás totiž všechny samozřejmě spojuje, že bychom rádi zaáměli krajinu plnou různorodých plodin, tak abychom neviděli ty příšerné kilometrové, kilometrové žluté lány, aby jsme měli, pokud možno zemědělce k menšího a střední velikosti, dobře absorbující uh, sezónní práce bez potřeby tisíců a tisíců uh, nějakých sezónních pracovníků uh, a současně, abychom měli kvalitní české potraviny, pokud možno za přiměřené ceny. To by byl krásný cíl. Ono to má ještě několik dalších... Ale, sen možná, je to jenom sen? Ono to má, ono to má ještě několik dalších významů. My bojujeme se suchem, to je fakt. A tak, jak tady kolega říkal, pokud budeme pěstovat víc pícnin, víc jetelů, pokud se budeme snažit, pokud budeme zase jednou hnojit chlébskou mrvou, protože jisté živočišné výroby dostaneme, tak budeme i udržovat více vody v krajině. Ale když se podíváte na ty lány, řepky a kukuřice, kde dochází k erozi, kde ta voda prostě spadne a odteče, odteče od nás pryč, tak tak žádnou vodu v krajině neudržíme. A to všechno s tím souvisí. A my se k tomu prostě musíme vrátit. A já když jsem se tady ptal místo předsedy ano, pana Faltinka, na tu řepku, tak on mi řekl, víte, co to je pedologie. A poučil mě, že je to nauka o půdě. A pak mě taky poučil, že ta řepka je hrozně prospěšná, protože má dlouhé kořeny. A on ona prokypuje, zaorá... ano. Pro vzdušňu, a když se a... zaorávají, tak dobře hnojí. A že vlastně nic lepšího, než ta řepka není. No. No jen, jenom, že vy musíte, tak uh, uh, prostě o, o zemědělství trošku něco vím. Mám ze zemědělky maturitu a, a vím něco o, o sevních postupech a o střídání plodin také na, tak. na, na, na polích. To prostě není tak úplně jednoduché. To, tak. Že, to, že se prostě ta krajina, zejména v době socialismu u nás, změnila k horšímu. Obrovské lány, monokultury, uh, v podstatě uh, likvidace remísků, tůní a podobně. To je pravda a teď vlastně a taky, taky vlastně ta krajina byla uměle odvodňována drenáže, ano. meliorace. Si tady Cysl mysleli desetiletí, že naopak a. je vody nadbytek, že se vody musíme zbavovat. Přesně tak. No. A ty, ty drenáže a ty meliorace, oni když neplní tu svoji funkci, naopak, jsou v, v velké části škodlivé dneska už. Tak oni pořád jsou a fungují, oni pořád odvádí hmm. tu vodu z krajiny. A například, když byl Marián Jurečka, ze, minister zemědělství, tak on uh, udělal uh, jakousi inventuru těchto, těchto, no a těchto zařízení, a podle které je prostě možné to zařízení teď ta Otázka na zále. Když slyšíme, že se máme proinvestovat, už jsme to nakousli a já jsem trošku kritizoval ty věčné silnice a dálnice, nic proti silnicím a dálnicím, ale to přeci nemůže být gro takhle masivních investic států v této situaci. Do čeho by to mělo jít? Já, já teď tako naznačím, tady máme zemědělství, pak máme možná. Třeba nedostatek bytu, jestli by nestálo za to obnovit prosím, státní tě. výstavbu bytu, nebo masivněji podpořit obce, aby stavěli nájemní byty, nikoli tedy podporovat... A dále, byty, a ano, nebo družstevní byty, podpořit znovu družstevní byty. byty. A už jste, jste si určitě definitiv. četl náš program, protože... Ne, věci nečekle, je... já jsem akorát četl ten, ten seznam těch národních investic za 8 bilionů a to bych přesně nechtěl. Tak, my to nechceme taky, protože ten seznam je dost nahodilý a já jsem při svých cestách po, po regionu i mimo region občas dojdu na, do nějakého zařízení a uh, tam mě s úsměvem sdělují, že aniž by to věděli, tak se ocitli uh -huh. na tom seznamu. S nějakým zimním stadionem tam tam a podobně. Ale o, má, asi PR pana pana No Ale investice třeba do zemědělství, masivní investice tak, do zemědělství, tak, asi by. Přesně tak, já bych to upřesnil. Investice do krajiny, protože to jsou, to jsou věci, které se musí udělat, jsou to, je to spousta zemních prací, jsou to, jsou to i stavební práce, které právě po, pomohou řešit ten zásadní problém, nemluví? který dneska se máme, což to, je sucho? jako veřejných investicích Proč se mluví o těch stadionech? Protože do zemědělství je nemůžete dát, protože zemědělství řídí Evropská unie pomocí dotací. Tam je to jasně nalajnováno. To není pravda. Kdo, co a kolik? Je to tak? To není no. pravda. Já, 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 jsem bývalý starosta. Za mě se u nás začaly dělat tzv. pozemkové úpravy. A dneska máme u nás ve strání prostě zpracovaný plán projektů, který pomůže krajině, který pomůže i zadržet vodu v krajině. Ukrajinu dostane, řekněme, do jakéhosi normálu. A to je samozřejmě možné realizovat, pokud bychom na to měli finance. Ty finance momentálně nejsou. A my právě voláme potom, aby i část evropských dotací i národních zdrojů právě. V souvislosti s tím proinvestovat se z té krize, šla do těchto projektů, no, které pomůžují ale... Tak, e, přesně tak, které pomůžou e, našemu životnímu prostředí, pomůžou no, zemědělství. To byste měli tvorbě. pěstovat řepku a kukuřici a, a začít pěstovat obilí a tak jak to a, a víceleté pícniny a hnojit chlébskou mrvou a dalšími věci, tak je, věcmi, tak jak, to, tak jak to bylo v minulosti, ale to bohužel se neděje. A, a přesto proto se dělají ty retenční nádrže, přehrady, protože ta voda. A, v současném zemědělství z České republiky nebo z České krajiny odtéká. No a když jsme u toho plánu vlády na boj proti suchu. Já jsem to pochopil, že je to celá řada opatření a ty nejviditelnější mediálně jsou zase ty betonové stavby, tedy ty přechary. nádrže na dešťovku. Já jsem o tom četl nějaký, nějaký, nějakou státi, že většina těch projektů, které byly v těch 31 napsány, už se projektuje nebo přemýšlí o nich desítky let. Někdy jsou to 40 let staré věci. Akorát minister sám říkal, že ty povolení by se teoreticky mohly vyřídit za sedm let a za sedm let by se mohlo začít stavět. No tak to asi úplně aktuální problém neřeší. No já ještě, jestli můžu k těm investicím, to je, to je, věc, kdy SPD k tomu přistupuje ještě, ještě, z, jednoho, z jednoho pohledu. My bychom chtěli, aby, aby prostě existoval jakýsi, jakýsi, já se nebojím to slovo použít, protekcionalismus pro české firmy. K čemu nám bude, když se budeme proinvestovávat, ty zakázky budou dělat cizí firmy a oni budou zisky dividendy odvádět do do jiných států. My přece potřebujeme, aby to tady zůstalo, aby aby, jsme, aby tady jsme zvyšovali osobní spotřebu, aby jsme zvyšovali likviditu těch společností a firm. Takže pro nás je velmi důležité, aby ty investice, aby české společnosti, české firmy prostě měly jakýsi protekcionismus u těch českých zakázek. A je to tak. Je to tak v celé Evropě. Oni to jenom neříkají nahlas, ale do Německa vás nikdo nepustí, abyste něco stavěl. Hmm. No a Německo je v Evropské unii, takže tady je vidět, že si to ten členský stát umí pošéfovat, pokud samozřejmě si to chce pošéfovat a ne neobvinujeme z toho tady se, unii. Tady se říká, ale... že se soutěží na cenu, náš zákon o zadávání veřejných zakázek žádný jenom... jiný způsob neumožňuje a přihlásit se můžou všechny ty firmy, když mluvíme zase o těch dálnicích a železnicích ano. mnou už ne neoblíbených a že se to prostě nedá regulovat. To my prostě tento zákon ne, to chceme je, změnit. Uh, takto. Ta cena je velmi důležitý faktor, ano. ale není jediný dneska. Ano. A jsme na začátku, nebo opět jsme u toho tématu, které jsem zmínil na začátku. A to jsou, to je vlastně odebrání uh, těch uh, peněz obcím, městům a krajům, uh, které vlastně, které, který vlastně stát chce, nebo respektive vláda chce a proti kterému uh, my bojujeme. Protože prostě ta dolní Němčí nebo Strání nebo Březová své projekty, které realizuje, rozhodně nerealizuje prostě s nadnárodníma společnostma. Takže my vememe, nebo respektive my ne, ale vláda chce vzít peníze městům a obcím a, a chce je centralizovat. A tím jim vlastně veme peníze na investice, které oni v drtivé většině dělají s místními a regionálními firmami. A myslíte, jako bude výzbud proti logice, kterou tady hlásá. Tady tím jako že to dělají protože, že když bude pan starosta hodný a nebude prudit pana ministra, tak mu to stát zařídí a když nebude hodný a bude prudit pana ministra, tak mu to nezařídí. Přesně. Ty sliby, že se to vykompenzuje dotacemi ze státního rozpočtu z centra. Víte, my jako partaj jsme dlouhodobě. To jsou sliby, ale my jsme dlouhodobě bojovali. za to, aby bylo ze státního rozpočtu, pokud možno co nejméně dotací, a byly na to, nařekněme, na, na, na věci, na které ta obec nemá a, nebo nikdy mít ani nemůže a, a potřebuje něco takového pořídit, ale aby co nejvíc prostředků z rozpočtové určení daní šlo do těch obecních rozpočtů a ty obce si sami na základě vlastních příjmů z daňových výnosů rozhodovali. Co opravdu potřebují, a ne aby jezdili na ministerstva žádat o ty samé peníze, ale to, musí oni ně žádat. To, to a teď vlastně to co se děje, tak je přesně opak toho ano. této filozofie a s tomi nemůžeme souhlasit. Ty obce, Opu, ale... Já to jenom doplním, ty obce jsou přece nejblíž tomu, kde ne. se má stavět. Oni přesně ví, jestli potřebují školku nebo chodník nebo osvětlení nebo kanalizaci. Ty obce to ví a vláda je jako chytrá horákyně, kdy říká, my vám dáme, ale vám vezmeme a my nic, my jsme ti hodní, kteří to rozdávají, ale to je špatně. No, proti tomu asi nelze nic říct. Pánové, náš čas bohužel vypršel. Abych bych v té debatě pokračoval dál, ale doufám, že budeme pokračovat v dalším pokračování duelu třeba příští, po příští týden nebo příští měsíc. Pro dnešek vám děkuji. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. A vám, vážení diváci, děkuji za pozornost.